Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer. Vítám vás při poslechu dalšího vysílání nebo pořadu Studia Berlín Svobodného rádia. Dnes ale nevysílá Studio Berlín samo. Máme společné vysílání Studia Berlín se Studiem Beta a na opačném konci Skypeu už ve vysílání vítám Vladimíra. Vladimíre, dobrý večer, ahoj. Ahoj, Zdenku, dobrý podvečer i tobě, i všem našim posluchačům. Tak. A doufám, že jako obvykle se bude náš společný pořad líbit, protože přineseme opravdu velmi závažná fakta. Ano, je to přesně tak. A samozřejmě tak, jak jste, vážení posluchači, zvyklí, tak dnes vaše dotazy, a to buď jak formou SMS, a nebo telefonické dotazy od 20. hodiny a 15. minuty budeme přijímat na čísle studia Berlín 608 065 958. Takže to jen pro upřesnění. Vladimíre? Ještě upřesňuji. Nepište prosím na telefonní číslo Studia Beta, protože ten telefon Studia Beta je vypnutý. Pište to na telefon Studia Berlín. Tak, je to přesně tak. Takže děkuji za upřesnění a my se pustíme do dnešních avizovaných témat. Tím prvním tématem jsou nařízení, která se týkají úspor energií a z mé strany tedy zejména v Německu a samozřejmě i v České republice. My jsme tady několikrát zmiňovali v těch předchozích vysíláních, že Německo jako první přišlo s nařízením topit v zimě na maximálně 17 stupňů Celsia. Například takový obrovský gigant, ten, který pronajímá tedy nejvíce bytů v Německu, firma Vonovia, ale i další, tak se k tomuto plánu připojili a skutečně už i já osobně jsem dostal dopis od Vonovie, že nemůžu topit více tedy jak na těch 17 stupňů Celsia. Teďkon nedávno s tím přišla i česká vláda. A je zřejmé, že v podstatě česká vláda kopíruje opět plány a restrikce proti občanům, které si vymyslí v Berlíně. Já jsem teďkon se musel, Vladimíre, hodně smát tomu výstupu Adamovi Pekarovi na TV Prima, kde tedy doporučila, aby jsme si hold navlíkli více svetru. Mně osobně to přijde na jednu stranu vtipný, ale na druhou stranu naprostej totální výsměch občanům České republiky. Já nevím, jestli jsi to viděl. Že paní Adamová Pekary nikdy v životě neseděla a nepracovala v místnosti vytopené na 18 stupňů. Já jsem to zažil tady ve studiu jeden den, když jsme měli problémy s topením. Měl jsem tady 19 stupňů, nebyl jsem ve dvou svetrech, ale byl jsem ve svetru a zimní bundě. A můžu říct, že po dvou hodinách práce ve studiu v 19 stupních jsem se šel ohřát dolů ke krbu, protože jsem byl totálně stuhlý. Ani jsem nemohl cvakat na psát, tedy na počítači. Tak já jsem zvědav, jak to chce paní Pekarová udělat, protože zřejmě nikdy v takové zimě nepracovala. Mm-hmm. Ale ono to není všechno, k tomu se ještě dostaneme. Ano. Jako z dalších takových opatření, která mají ušetřit energii, tak je částečné vypnutí pouličního osvětlení a například osvětlení budov historických, tak jak samozřejmě to dlouhodobě známe. Já když jsem
jel z Berlína do České republiky nedávno, tak skutečně na magistrálách v Berlíně ty pouliční světla, který osvětlovaly ty magistrály, tak byly vypnutý. Nevím, jakým způsobem to přispívá například k bezpečnosti provozu, ale můžu říct, že to bylo hodně nepříjemný. A zažil jsem to už dokonce i na D1 u výjezdu z Prahy, kde ty světla teda vedou ještě trošku dál za Prahu a tam už to bylo taky všecko povypínané. Takže tohleto se děje vlastně už teďkon. Kam až to povede, si ani nechci radši teďkon představovat. Ale Vladimíre, na co se mě posluchači hodně ptají, tak ano. Je nápad, kdy zejména Berlín, protože tam se to všechno vymýšlí samozřejmě, přišel s tím, a je to asi tak 3 týdny dozadu, že budou v Berlíně a ve velkých městech německých zřizovat velké haly, které budou v zimě vytápěné a kam se budou moci přijít občané ohřát. Což je teda naprosto něco neuvěřitelného. Nevím, jestli s tím taky přijdou i tady. Zatím s tím nepřišli. Ale k tomu omezení vytápění. Já se domnívám, že v České republice platí zákony a nikoliv vyhlášky. Tohle ta vyhláška, kterou vymyslel pan Síkela, nebo jestli to vymyslela paní Pekariová, to nevím. Ale tady zatím platí hygienické předpisy a hygienické vyhlášky, kde se jasně stanoví, kolik má být v určitých zařízeních minimální teplota, aby se ta zařízení nemusela zavírat. Mám na mysli nemocnice, školy, školky, domoví důchodců, LDNky a podobná sociální zařízení. Tam je předepsaná teplota. Takže pokud budou platit této zemi zákony, tak ty jsou nadřazeny nějaké vyhlášce. To je jedna věc. A druhá věc. Tady vyhrožovali, že budou chodit kontroly a budou dávat pokuty až 200 000 korun tomu, kdo to omezení topení nedodrží. Ale stejně tak taky tady platí zákony. A žádný zákon tady neexistuje, který by těm lidem, těm kontrolorům povoloval jít do soukromých bytů a domů. To smí pouze policie na příkaz soudu, anebo policie, ta urna, když musí zabránit velké významné trestné činnosti, například teď jsem viděl nedávno, že vnikli do nějaké pěstění konopí. Jinak nemají šanci. A ještě jednu věc. Pamatujete se, jak před časem vydali vyhlášku o tom, že budou chodit kontrolovat na vesnicích topeniště, jestli ti lidi netopili něčím nezakázaným kvůli ovzduší. Mm-hmm. Takže ta vyhláška byla zjemku přijatá, ale já jsem nezaznamenal jeden jediný případ, kdyby někdo z těch kontrolorů z obce, z radnic, z obecních úřadů, si dovolil přijít do soukromého baráku, protože by byl hnán vidlemi. Takže on zase bych to takhle až neviděl špatně, nehledě na to, že paní advokátka magistra Jana Svirtek-Hampová už dávala nějaké oznámení pro nezákonnost této vyhlášky. Ale na druhou stranu pan Síkela prohlásil, a já mám dojem, že to překládá ještě někdo, že ceny plynu, a ty jsi o tom hovořil, vyrostou tak vysoko, že stejně lidi nebudou moc topit tak, jak byli zvyklí, a sami od sebe si budou vytápět na 15-16 stupňů, aby to vůbec uplatili. Takže to vidím jako mnohem závažnější než nějaké tyhle ty nesmyslné vyhlášky. Ano, je to přesně tak. Já jsem ve středu měl právě ve zprávách zprávu, kterou přinesli energetičtí odborníci v Německu
a podle nich, a ekonomové, a podle nich by ceny energií a pozor, zejména elektrického proudu, měly vylítnout do příštího roku až o 1000%, což je cena, která je naprosto likvidační, tak jak si hovořil, pro spoustu lidí. Jinak takový trošičku pozitivnější zprávy jsou z Německa teďkon, protože samozřejmě ten tlak na německou vládu je enormní. Ta vláda se těší nejmenší popularitě vůbec, co nastoupila do úřadu. A to ta, že v podstatě oni chtěli zakázat lidem topit dřevem. Tak tento zákaz si teďkon rozmysleli a lidé, tedy Němci, si budou tím dřevem moc zatopit. Alespoň ti, kteří teda tu možnost mají. A další věc je ta, a o tom přinesla zprávu Česká televize, že německá vláda se rozhodla i přes obrovský odpor, tedy zelených, kteří jsou ve vládě zastoupeni, prodloužit provoz těch posledních zbývajících 3 jaderných elektráren. Ale pozor, Česká televize to napsala jako fakt, nicméně ještě musí vlastně tento návrh nebo toto rozhodnutí potvrdit německý spolkový parlament Bundestag. Ale už je naprosto jasné, že ta většina tam proto bude nebo by měla být. Takže ještě uvidíme, jak to dopadne v tom Bundestagu. Jinak, Zinko, já doplním, ten německý zákaz topení dřevem nevyšel z německého Bundestagu, ale z Evropské komise. To tam nějaká ta komisařka vysvětlovala tím, že ten kous z toho dřeva, že je vysoce nebezpečný, že dělá moc CO2 a já nevím, co ještě. A přitom dneska víme, že to, jak tady hořelo Hřensko, tak se do ovzduší dostalo tolik toho CO2 nebezpečného, že by tady musela celá republika topit tím vyschlým dřevem minimálně rok. Mm-hmm. Takže to je taky na nic. Ale tady to je druhé nebezpečí, Zdenku. Aspoň tady u nás v České republice, tak my tady máme spoustu kůrovcového dřeva. To je smrkové dřevo. Ano. A to dřevo není, protože většina lesních závodů to dřevo vylifrovala a prodala za pakatel jako odpadové dřevo do zahraničí. A lidi, kteří bydlí podél trati směrem na západ, na Německo, tak říkali, co tam jezdilo za šílené množství dlouhých vlaků plných dřeva. Například se vozilo dřevo do Hamburku, tam se nakládalo na loď a prodávalo se to, povozilo se to do Kanady, protože u nás bylo to dřevo tak laciné, že ho měli lacinější, než kdyby těžili to dřevo u sebe. I s tou dopravou přes moře bylo lacinější. Takže pro české lidi to dřevo, topné dřevo, zdražilo už zhruba o 100%. A mám informace o tom, že to není konec. Ale druhá a horší informace je, že zásoby palivového dřeva, a to jak kůrovcového, tak nekůrovcového, třeba tvrdého dřeva, který je do toho topení, do těch krbů a do toho je ideální, tak za prvé to dřevo tvrdé je zase ohromně drahé, ale zásoby na příští rok toho dřeva už nebudou. Protože se vyčerpají. My jsme to všechno prodali. Takže to je jenom na doplnění tomu nebezpečí, které nám tady hrozí zásluhou toho, že jsme si to dřevo v podstatě za hubičku prodali do zahraničí. Je to přesně tak. Já jenom k tomu připomenu, že s tím dřevem, ono to nemá souvislost s tím začátkem nebo s tím konfliktem na Ukrajině, ale ten vlastně export dřeva
nabral naprosto enormních rozměrů při takzvaný covidový pandemii, kdy se dřevo nejenom teda z Německa a z České republiky, ale vůbec z celé Evropy začalo masivně, ale opravdu masivně exportovat zejména do Číny a do Spojených států amerických. Takže to byla samozřejmě fatální chyba, jak vidíme. A naprosto s tebou souhlasím s tím, co jsi říkal, protože já, co se takhle bavím s lidmi z českých vesnic a moravských, tak přímo prodejci jim přesně takto argumentují. Proto teďkon spousta lidí schání topné dřevo i na příští rok, dělají si obrovské zásoby. Takže toto je naprostá pravda. Jdeme tedy dál, protože samozřejmě ta energetická krize má, která je politicky samozřejmě naprosto účelově vyvolaná, tak nabývá dalších rozměrů. Poté, co, když se na to podíváme politicky, co Gerhard Schröder, tedy jeden z bývalých německých kancléřů, se postavil za to, aby byl spuštěn jak Nord Stream 2, tak aby okamžitě se vrátily tedy ty turbíny, které Německo vlastně zadržovalo, nebo možná ještě dneska zadržuje, zpět do Ruska, tak aby byly spuštěny oba dva ty plynovody. Okamžitě ho označili za proputinovce, pro ruského, za pomalu vlastizrádce, padají na něj nějaký trestní oznámení a podobně. Nicméně dneska jsem četl zprávu na Die Welt a vlastně totéž, nebo tedy aspoň, že by měl být minimálně na přechodnou dobu spuštěn Nord Stream 2, tak s tím přišel místopředseda vládní strany FDP německé Kubicky, který tedy prohlásil, že aby bylo možné překonat zimu tak a naplnit ty zásobníky, tak je prostě, bylo by dobrý, kdyby ten Nord Stream 2 byl uvedený do provozu, protože tam stačí jenom otočit v podstatě kohouty, tam není o čem jako po technické stránce diskutovat. Nicméně vedení FDP se od něj distancovalo a teďkon ho chtějí politicky samozřejmě, jak se říká, popravit. Takže tady vidíme jenom to, ten začátek toho obrovského vládního štěpení v Německu, které čím se bude ta krize více prodlužovat, tak tím větší rozbroje a hádky mezi sebou tyhle ty tři strany, což jsou sociální demokrati, svobodní demokraté a zelení, budou mít, což by bylo konec konců ku prospěchu věci, si myslím. Ale... Povídej, já potom k tomu něco řeknu. No v podstatě já z politického hlediska k té situaci v tom Německu teď už toho víc nemám, takže klidně můžeš, Vladimíre. Já se na to podívám z geopolitického hlediska. Německá ekonomika, německý průmysl zdaleka nejvyšší v celé Evropské unii a jeden z nejvyšších a nejvýkonnějších průmyslů ve všech oborech na světě je závislý na energetice v podstatě z dovozu z Ruské federace z 80%. A to nejen na plynu, ale je závislý tento průmysl i na dovozu energie elektrické, například z České republiky, kterou od nás kupují za bátrovou cenu, v podstatě za hubičku. A oni, pokud nechtějí totálně zlikvidovat německý průmysl, tak budou muset řešit ten problém s nákupem plynu. Nějaké ty LG, LNG nebo tyhle ty zkapalněné plyny, ty toto neřeší. Já jsem viděl tabulku, kolik by muselo jezdit těch lodí, kolik by jich muselo být, aby to stačili nahradit, a je to v podstatě nerealizovatelné. Takže já jsem přesvědčen o tom, že tlak německých velkých firm, například Siemens, vyhrožuje, že pokud se neuspořádá nějakým způsobem energetická situace v Německu,
takže zavře pro 40 tisíc lidí fabriky. Uh-huh. Umíš si představit, co by to pro Němce, kteří jsou zvyklí na svůj standard a sám si říkal několikrát, že snesou všechno, nejenom když se jim nešáhne na peníze. Ano. Co by to znamenalo, kdyby podobným způsobem začali třeba zavírat výroby automobilky, železárny a ten velký průmysl tadyhle v Alsasku, Essenu. To by bylo potom v Německu na hladovou revoluci. Ano. Takže já jsem přesvědčen, že nějakým způsobem se to bude muset vyřešit. Uh-huh. Ovšem, to neznamená, že budeme mít vyřešeno pro zásobování plynem i my v České republice. Protože viděli jsme to jasně na době covidové. My jsme měli objednané zdravotnické zařízení z Číny, které přijelo lodí. Na Hamburku se to vykládalo, byly tam přistavený nákladní auta, které to měly přivést do České republiky, protože se jednalo o tranzit a zboží bylo zaplacené, tudíž fakticky bylo majetkem České republiky. Stejně tak tam přijeli lodi z Dánska, z Holandska a částečně, myslím, i ještě z jedné země. A co se stalo? Němci si urychleně přijali zákon, novelizovali ho, s tím, že v době nouze mohou zadržet veškeré zboží té dané komodity, kde ta nouze nastala, mm-hmm. bez ohledu na to, kdo je vlastníkem toho zboží. A tak Němci zadrželi to zdravotnické zařízení, ty roušky a něco ještě kvůli tomu covidu. Totéž mnohem tvrději platí pro plyn. Němci, náš pan Fiala řekl, že když nebudeme mít plyn, takže se musí z evropské země s námi podělit. Buď je to lež jako hrom, anebo je tak naivní, protože v případě, že budou mít sami nedostatek plynu, tak z Německa k nám nepřiteče ani kubík. Ne. Vladimíre, dobře, že o tom mluvíš, protože aktuálně k tomu Německu tam ta situace začíná být opravdu velice vyhrocená. Je to dané zejména tím, že Němci si do dnešního dne nevyjednali žádné dodávky plynu. Nevyjednali. Robert Habeck byl, tuším, že to bylo v dubnu, v Kataru, kde tedy byl vyjednávat, pak tam letěla i česká delegace, kde tedy byl vyjednávat o dodávkách. No a teď se profláklo, když to takhle řeknu, že v podstatě z Kataru žádný plyn nebude. Takže Němci jsou v podstatě minimálně, co se týče plynu, úplně, ale úplně odříznutí. Oni v podstatě mají pouze to, co jim přiteče Nord Stream jedničkou. A co se týče toho propouštění, tak to je ještě katastrofálnější, poněvadž média uvedla minulý týden, že hrozí do konce tohoto roku propuštění lidí v celém Německu v počtu 30 tisíc. Jenomže ty už tady mluvíš, nebo cituješ Siemens, který by propustil 40 tisíc lidí. No ale ty prognózy na příští rok jsou takové, že by o práci mělo přijít až 307 tisíc lidí. Samozřejmě to jsou, řekněme, spíš takové, jsou to takový ty nejnižší předpoklady. Ta nezaměstnanost bude zjevně naprosto fatální a mnohem, mnohem vyšší. Protože ten průmysl jde v Německu do háje už teď. A vzhledem k tomu, že náš export je na německém průmyslu závislý, tak se to přežene dominovým efektem
nebo přižene dominovým efektem i k nám, to je prostě jasný. A to teprve potom lidé tedy těžce pocítí vlastně dopady téhle naprosto destruktivní politiky, o které my se tady bavíme. A jak jsi hovořil o těch... Ještě jenom... Povídej. Jenom jsem chtěl dodat, že Fiala prohlásil, že Německo je připraveno vlastně vypnout část průmyslu, pokud by měli čeští občané trpět nedostatkem plynu. Ale přesně jak ty říkáš, já tomu absolutně taktéž nevěřím a já to naprosto vylučuji, protože Němci se rozhodně s náma o nic dělit nebudou. Tak, to jsem jenom k tomu chtěl. Já jsem někde četl, že zatímco Německo, jeho představitelé z Bundestagu, vláda, uklidňuje německou veřejnost tím, že nezapomíná na vytápění pro plynem, tedy pro veřejnost, pro lidi, tak u nás snad na rozdíl od Němců jasně prohlásil pan Síkela, že v první řadě bude mít přednost v dodávkách plynu průmysl. Tím pádem řekl přesně to, jak se chová celá tato vláda. Kašleme na lidi. Ano. A ještě jedna věc. Pan premiér Fiala, a já teď nevím, jestli je tak navedený, nebo jestli je tak nevědomý. On tady tvrdí, že my máme naše naplněné zásobníky plynem a že nemusíme být nervózně, já nevím, co ještě. Ty zásobníky, těch tady u nás je dost, ale kromě jednoho jediného a poměrně toho nejmenšího, patří všechny ostatní zásobníky západním, především německým firmám. A teďka docházíme k paradoxu. Zatímco ten plyn nakupoval pan Síkela za 35 korun za kubík a podotýkám, do Maďarska chodí za 5,60 ten kubík, tak za 35 korun, tak není jisté, protože se ty majitelé těch, ty především němečtí majitelé těch zásobníků už nechali slyšet, že protože ty zásobníky jsou jejich, tak nebudou brát ohled na to, kdo ten plyn tam přivedl a zaplatil, ale oni si ze svých zásobníků mohou distribuovat plyn, kam chtějí. A tak se může stát, že my nebudeme mít vůbec žádný plyn v případě, že německý průmysl a obyvatelstvo bude v katastrofálním stavu v otázce dodávek plynů. A toto nikdo u nás otevřeně neřekl, protože náš stát samozřejmě idiotsky si prodal všechny strategické ty zásoby. A podobného něco se nás stalo už asi před 2 lety, s ropou, kterou si strategickou státní zásobu nafty nechali ty naši slavní politici, umístili a bylo jich tam ohromné množství v německých nádržích. Ano. Tam potom došlo k majetkovým rozporům, protože tam byly ty majetkové nějaké vlastníky těch nádrží. Nakonec soud rozhodl, že ti vlastníci, kteří udělali smlouvu s Českou republikou, tam jsou neoprávněně. Ty zásobníky na ropu převzala jiná strana, která tvrdila české straně, že s námi žádnou smlouvu nemají a protože to je v jejich majetku ta ropa, tak je jejich a oni si ji prodali. Český stát zásluhou našich opravdu velmi inteligentních a prozíravých politiků ostrouhal nos. Tak. A já se obávám, že toto bude i s těmi zásobníky plynu. Já se obávám, že nebo tuším spíš, že kolem toho bude mnohem větší cirkus. Já jenom k těm zásobníkům té nafty připomenu, že tam se jednalo i o to, že když se nakonec ta nafta vrátila do rukou České republiky,
tak se zjistilo, že byla tak naředěná vodou, že byla v podstatě... Úmyslně. A úmyslně, ano. Že byla v podstatě takovýmto způsobem znehodnocena. Nikdy se po nikom nic nevymohlo. A ještě z legislativní stránky k tomu dodám, že tuším od roku 2018 má povinnost každý členský stát Evropské unie mít zásobu pohonných hmot, protože na to tehdy udělala Evropská komise nějaký nařízení nebo směrnice. Já jsem na to včera úplně omylem narazil, existuje na to směrnice, takže proto se to v podstatě takhle zřešilo. Jinak bys do dneška vůbec nic nevyplulo na povrch a vlastně bychom se ani nedozvěděli, nedostali bychom nic a tak dále a tak dále. Tak, ještě v Evropě, o té naftě, tehdy se na německé alternativě dalo dočíst, že ta nová firma, nový vlastník těch naftových nádrží, si polovinu té nafty prodal, napakoval se šíleným způsobem a doplnil to vodou. Aby tam bylo ten objem, ale že ta nafta byla naprosto znehodnocená a my jsme ji museli vyhodit, tak to už se nikdy nepsala. A teď si něco povíme o maximální drzosti. Já si myslím, že to je naprostý vrchol drzosti jak českých, tak německých provládních politiků. Já začnu v Německu. Představte si, že Německo, ač tedy argumentuje veřejně nedostatkem plynu a přichází vždycky jako první s takovými nápady na šetření, tak prodává plyn do dnešního dne prodává plyn do Maroka. Samozřejmě je tam do toho, nebo ten plyn prodává firma, tuším, že E.ON. Buď to RWE nebo E.ON, já teď konci nejsem úplně jistý, ale měl jsem to taky ve zprávách. Každopádně my tady máme šetřit, my tady máme tedy plést svetry, když to řeknu ironicky, a firmy se tady pakují na tom, že nedostatkový plyn v podstatě prodávají dále a jako nešetří s ním. To je první věc. Druhá věc. České republiky se to zas až tak netýká, protože ta má jenom dvě plynové elektrárny, ale Německa se to týká velmi, protože to má těch plynových elektráren obrovskou hromadu a třeba takovej Berlín, ten jede většinově, tedy elektrický proud v Berlíně, právě z plynových elektráren. Namísto toho, aby se tedy dali do provozu uhelné elektrárny, které jsou sice odstavené, ale jsou provozuschopné, namísto toho, aby se zprovoznili opět čerstvě odstavené tři jaderné elektrárny, které Německo odstavilo na začátku tohoto roku, tak se stále produkuje obrovské množství elektrické energie právě z těchto plynových elektráren. Přitom ty plynové elektrárny toho plynu sežerou strašně moc. Co se týče České republiky, tak já jsem sledoval diskuzi Zdechovského a europoslankyně za KSČM Konečný, která taktéž upozornila, že Česká republika totéž nebo taktéž v podstatě vyrábí úplně zbytečně elektrický proud přes dvě plynové elektrárny, které tedy, když máme tu plynovou krizi, by klidně mohly být odstaveny. Ale oni odstaveny nebudou, protože samozřejmě by tím vláda nechránila zájmy jejich vlastníků a majitelů, to znamená nadnárodních korporací. Takže to jenom pro doplnění toho, jakým způsobem se z občanů tady dělají hlupáci. Já nevím, jestli k tomu ty něco, Vladimíre, máš?
velice podstatnou vězdinku. Mm-hmm. A mě se lidi ptají, já využiju našeho společného pořadu, protože ty k tomu budeš mít určitě taky nějaké poznámky. Mm-hmm. Proč to všechno ta Evropa dělá? Vážení přátelé, protože to bylo takhle naplánované. Od roku 1965 se na tomto plánu pracuje. Od roku 1965 ta jsme tady měli dvě ropné krize, při kterých se zdražily pohonné hmoty a pak se tam státy OPEC dohodli, že nám budou dodávat tolik ropy, teď mluvím o ropě, kolik budeme potřebovat za předpokladu, že budeme do Evropy přijímat muslimské migranty. Mm-hmm. To se dělo. Ten plán dnes je v závěrečné fázi a je to plán, jakým způsobem zotročit všechny lidi v Evropě. Je to velice jednoduché. Jak okrást lidi, aniž by se dělala měna? No, způsobí se vysoká inflace. Dneska se počítá, že inflace dosáhne až 30%, to znamená, že aniž byste vyšáhli na nějaké uspořené peníze, tak jste přišli z každé stovky o 30 korun. Tady se jedná o další věc. Ty energie a pohonné hmoty se zdražují záměrně všude v Evropě, protože to je plán. Teď budu mluvit o energiích. Dojdou, Zdenku, ty si říkáš, že tam až o 1000% se zdraží energie. Ano. Evropští lidé mají ze světa nejvíc našetřeno peněz. Mm-hmm. Ty peníze, které mají našetřeno Evropané, jim nedají spát. Takže se zdraží natolik energie a pohonné hmoty, ale tím pádem i potraviny, že ti lidé budou muset, aby si uživili vůbec, aby to vydrželi, muset sahat na úspory. A bude tady další, a už se o tom hovoří, další bod. Zdraží se enormně daně z nemovitostí. Už dneska za minulé vlády přišel pan Hamáček z dílny ČSSD s tím, že současné daně z nemovitostí jsou směšné a podpořili to Piráti, kteří to uvedli dokonce ve svém programu, proto prohráli volby, že by se měli minimálně ty daně stanovit na 2% z tržní stávající ceny. A teďka počítejte se mnou, kdo z těch lidí, jejíž a záměrně už před 20-30 lety zásluhou tohoto plánu, tak se záměrně zvedaly ceny nemovitostí hrozným způsobem. Jo? Lidi si říkají, tak prodám barák, vydělám hodně peněz. Mm-hmm. To jsou prkotiny. Toto byl záměr. A teď si vemte, že člověk, který si, já nevím, v 50. letech minulého století postavil baráček, který za 100 tisíc nebo za 80 tisíc, tak dneska má hodnotu 3 miliony korun. Mm-hmm. 1% je tedy 30 tisíc. Většinou jsou to lidi staří, důchodci. Kde vemou 60 tisíc korun za rok při 2% zdanění nemovitostí, aby to zaplatili? No ti prozíravější mají to našetřeno. Tak si ty nemovitosti budou chtít udržet. A zaplatí to. A tak přijdou lidi o úspory. Mladší přijdou o úspory. Nejdřív se takhle zničí střední třída. A teď nebudou mít ani na daně, nebudou mít peníze. Ani na tak šíleně drahou energii. Bude omezeno cestování, protože už se hovoří o tom, že se kvůli nedostatku ropy z Ruska, protože to nesmíme brát, takže se zavedou lístkové systémy, přídělové systémy na pohonné hmoty. Na vesnicích ty lidi bez auta si ani nenakoupí, protože záměrně byly všechny ty vesnické prodejny, ty jednoty zničeny a dopadne to všechno tak, a je to tak naplánováno, že ti lidé přijdou i o své nemovitosti s tím, že oni je tam nechají ti, co to koupí za babku, oni to koupí za babku, oni to nekoupí, ono jim to propadne, protože budou zadlužení. Tak je tam nechají dožít. No, a ti lidé
se budou zadlužovat. Budou to muset platit jejich děti. Ty to taky nebudou moct zadlužit. A tak přijdou o nemovitosti taky. Je to útok na tradiční hodnoty Evropy a soukromé vlastnictví. Mm-hmm. Pamatujete si, vážení přátelé, to, co říkali Piráti před volbama, že se musí sdílet auta, sdílet byty, sdílet domy? To je tento plán, který se tady chystá. Ten ne, že se chystá, on se provozuje. A tohle to se velice dobře hodilo jako důvod k tomu všemu, co tady oni dělají, ten konflikt na Ukrajině. Ten s tím nemá nic společného. Ona tam je válka s Ukrajinou, Ruska s Ukrajinou, ale Rusko do Ukrajiny dává stejný počet kubíků plynu jako předtím za stejnou cenu. Uh-huh. Takže tohle to je jenom plán na zničení Evropy. A lidi, prosím vás, tohle to si musíte uvědomit. Nás nezbývá nic jiného, než vypadnout z Evropské unie. Ale jak? V první řadě se musíme zbavit této vlastizrádné vlády, která tohle poslouchá a je napomáhá, ještě horší, než by musela být. Ale nějaké demonstrace, i když já je vítám, tomu nepomůžou. Ve Francii to bylo 3/4 roku žlutý vesty a Macron vyhrál další volby. Nic si nevybojovali. Máme jedinou poslední šanci, kdy jsme promarnili šanci v loňských volbách. A to je nevolit nikde v zastupitelstvech pěti koalici. Protože tam je nahlezlejch na placených místech, na těch městech, obcích, na těch radnicích, magistrátech spoustu členů týhle pětikolky. A když bychom byli opravdu měli put sebezáchovy, tak je tam nezvolíme. A co se stane? Začne tam velký tlak těchto neúspěšných lidí, kteří neumějí nic jiného dělat, než že sosat ze státního. Velký tlak na představitele svých stran pětikoalice, že to dělali špatně a připustili, aby se toto stalo. Že oni přišli o své peníze. A to je jediná šance na tom, aby se ten tlak ze spoda těch stran pětikolky takovým způsobem rozjel, až ta pětikolka to nevydrží a zhroutí se. Protože demonstrace, na těch si nic nedělají. Podívejte se, tady za 10 milionů Serešových korun, prej, já nevím, nemám to písemně, ale četl jsem to někde, milion chvílek tam pozvalo 250 000 proti Babišovi na Letnou. A co řekl Babiš? Když si chtějí demonstrovat, ať si tam demonstruje třeba 10 000, 300 000, půl milionu. Jemu to bylo jedno. Stejně tak to je jedno těhleté pětikolce. Ale pokud na ně budou útočit vlastní straníci, který přijdou o koryta, pak je šance, že bychom si jich zbavili. Pokud toto 23. a 24. září promarníme, tak už nám vůbec nic nepomůže a půjdeme o žebrácké holi všichni. Protože všichni, kdo mají teďka něco našetřený, tak to budou se snažit poplatit a až nebudou mít z čeho to poplatit, tak budou o žebrácké holi. Tak to jsem tomu jenom chtěl říct. A říkejte to všem známým, o co tady jde, všem, aby se to rozneslo mezi lidma, protože nás poslouchá poměrně dost lidí, ale je to málo. Měl by to vědět národ, co je na nás chystá. A bohužel, Zdenku, ani na těch demonstracích se toto, co jsem tady teď povídal, naše jediná poslední šance, tak se to tam neříká. Místo toho se na těch demonstracích, a znova říkám, zaplať pán Bůh za ně, ale jenom se opakuje to, co všichni lidé vědí. Všichni to vědí. A jenom to opakují ty řečníci. Ano. Radu. To chce říct těm lidem na těch demonstracích, v rádích, alternativních, všude říkat. Toto je cesta, jediná cesta. Přimínět tu pětikoalici, aby se zhroutila zásluhou vlastních vyhozených straníků, kteří
nebudou mít jak se uživit, protože nic jiného neumějí, než sosat ze státního rozpočtu. Tak se omlouvám, že jsem do toho takhle vkročil, ale považoval jsem za nutný to říct. Já jsem naopak rád, že o tom Vladimíre mluvíš a já ti řeknu hned proč. Protože tady se nám teďkon odkrývá aktuálně jeden z těch hlavních důkazů toho, před čím ty varuješ. Ten důkaz je zrušení hotovosti. U nás v České republice se o tom tak jako nějak opatrně i k mýmu překvapení trošičku zmiňují, ale to, co se děje za hranicema a na úrovni například Evropské komise, tak nevěstí vůbec nic dobrého. Já začnu tím, co vyšlo teďkon čerstvě na radiožurnálu. Platba v hotovosti jako základní právo. Skupina senátorů chce změnu ústavy. Možnost platit v hotovosti by měla být podle skupiny senátorů součástí listiny základních práv a svobod, protože se řada občanů obává, že bezhotovostní platby se buď stanou povinnými, nebo hotovostní platby zcela vytlačí z užívání. Takhle to stojí v důvodové zprávě předlohy, kterou podepsalo 16 senátorů. Část senátorů změnu považuje za zbytečnou. Mezi ně patří například ten probruselský bývalý kandidát na prezidenta, myslím, že se jmenuje Hilscher nebo Hilschner. Ano, Hilscher. Tak. A v době pandemie, což je teď maximálně důležitý, co teď řeknu. V době pandemie si Češi zvykli na placení kartou. Teď se ale podle radiožurnálem oslovených bank k hotovosti ve velkém vracejí. A potvrzují to tedy tuzemské banky, jako je tam zmiňována ČSOB a další. Proč někteří z těchto senátorů chtějí udělat z hotovosti základ nebo z plateb v hotovosti základní právo? Protože samozřejmě ta progrese toho, nebo ten cíl zrušení hotovosti se velice zkracuje do 2 let, a to si prosím vás všichni velice dobře zapamatujte, do roku 2025 maximálně má dojít k úplnému zrušení hotovosti. A to je naprosto nebezpečný, my se k tomu za chvilku dostaneme. Nicméně trošičku ze zahraničí. Austrálie, ta teďkon digitální měnu testuje, kdy australská centrální banka momentálně pracuje na spuštění digitální měny. A přitom se tedy řídí výzvou Banky pro mezinárodní platby všem předním světovým centrálním bankám. Implementace potom digitálního australského dolaru má být testována tedy v tom stávajícím pilotním projektu. A centrální banka to dělá právě na základě této výzvy, o které jsem mluvil. Ale pozor, zrušení hotovosti prosazují kromě Austrálie také USA, Evropská unie a Čína. A ten pilotní projekt, nebo ten test digitální měny má trvat 1 rok. V tiskové zprávě to oznámila australská centrální banka teď nedávno. Samozřejmě, že jakmile bude tento projekt spuštěn a jakmile potrvá rok, tak bude prohlášena hotovost jako za přebytečnou a zrušená prostě bude. O tom si myslím vůbec nemůže být pochyb. Ale pozor, my tady máme jednu velice důležitou zem v Evropě a tou zemí je
Švýcarsko. Já vám teď řeknu, co se ve Švýcarsku děje. Ze Švýcarska jdou teď velice dobré zprávy, protože na rozdíl od Německa, který tedy samozřejmě tu digitální měnu naprosto prosazuje, tak v Rakousku vzniklo sdružení FBS, což znamená Liberal Movement Switzerland, který nyní předkládá dvě ústavní iniciativy pro zachování hotovosti. A ty byly formulovány velice dobře, protože pokud by prošly, tak poskytnou hotovosti trvalou ochranu. A já jenom vyjmenuji ty klíčové body. Hotovost musí být přijímána všude, zejména ve veřejné dopravě, na úřadech a v maloobchodě. S hotovostí se nesmí zacházet hůře a její výše nesmí být omezena. Hotovost nesmí být odmítnuta, spoplatňována nebo komplikována. Hotovost nesmí být znevýhodněna zákony ani daňovými zákony. Hotovost musí být zachována v dnešních nominálních hodnotách, musí být k dispozici a lidé vlastní hotovost a hotovost nesmí být elektronicky dohledatelná. Samozřejmě, že pokud Švýcarsko zakotví hotovost v zákoně, bude to slyšet nejen po celé Evropě, ale tohle to zaduní po celém světě. Švýcarsko by tímhle ctím nejen převrátilo misku vah, ale bylo by také vzorem pro všechny ostatní země. Protože je důležité chránit hotovost právně, hotovost je možné zakotvit v zákoně a ukázat, jak lze takový právní text formulovat, což je velice důležité. A je tohle je v podstatě jedna z posledních, možná i vůbec poslední šance legalizovat a zachránit hotovost jako takovou. Já jenom připomenu, že ve Švýcarsku je toto možné jenom díky tomu, že tam mají přímou demokracii a že v podstatě tam ty zákony a i ústavní zákony nemusí nebo smějí navrhovat i jiné, řekněme jiné subjekty, než jsou volení politici. Takže jenom jak je ta situace kolem té hotovosti, respektive toho zrušení hotovosti, velice závažná a vážná. Tak já jsem jenom toto chtěl k tomu dodat. To je velice důležité. Já jenom připomenu, že už za minulého volebního období toto navrhovalo SPD ve sněmovně, aby byl změněn ústavní zákon, kde by bylo zakotvena hotovost platby české koruny ústavou. Tehdejší vláda, ANO, KSČM a ČSSD, to vůbec nepustila na projednávání. Tato vláda to nepustila ve sněmovně na projednávání. Takže jestliže to navrhují ty senátoři, všechna čest, protože to by znamenalo, a to si málo kdo z těch, tak ty, co to navrhujou, ty to právě proto navrhujou, vědí. Ale jsou lidi, kteří říkají, no co, stejně tady platím kartou. Jenomže tím by se prakticky zamezilo jakékoliv občanské v podstatě opozici. Mm-hmm. Protože bude tady člověk, který nebude souhlasit s tím či oním, tak se ho banka zavolá a nepůjde to přes politiky, nepůjde to přes žádné média, nic, zavolá se ho banka. To znamená institut, který je apolitický, měl by být, ale není. A řekne mu, hele, jestli budeš v tomhle tom pokračovat, no tak ti zablokujeme účet a chcípneš hlady a žízní, protože si nekoupíš ani vodu. A je tady jedno další nebezpečí. Jakmile by se to uzákonilo, tak mohou oni klidně říci, nebude se kupovat tohleto maso, bude se kupovat prouci nějaký,
na to maso vám nedáme peníze, když zaplatíte, tak to neproběhne ta transakce. Bude to naprosté ovládání jednotlivce i celých národů vládami, bankéři, a v podstatě to je návrh zase nového světového řádu, což jsou ty nejvyšší bankéři tady u nás. Hmm. Takže pokud by to senátoři podali, na což mají právo, tak se to bude projednávat ve sněmovně. A musí to potvrdit sněmovna. A protože se jedná o ústavní zákon, tak to musí projít sněmovnou 2/3, tedy 120 poslanci. Jsem zvědav, jak se k tomuto návrhu ústavního zákona postaví pětikolka. Mm-hmm. Já jsem taky zvědav, protože mezi těmi senátory jsou senátoři i z ODS a z KDU ČSL, což mě teda překvapilo. Nicméně uvidíme, jak silná tahleta iniciativa, řekněme, bude. Každopádně faktem zůstává, že do 2 let přijde elektronické euro. A jestli přijde, tak nebude. A do té doby nebude ústavně zakotvena hotovost nebo platba v hotovosti, tak skončíme v digitální totalitě. Protože, jak víme, tak v Itálii už testují právě teď ten systém sociálních kreditů, který samozřejmě, tak jako je to v Číně, bude na elektronické na tu elektronickou měnu navázané. Všecko to bude spadat pod ty, teď se tomu říká COVID pasy, ale my víme, že ty COVID pasy se přemění v něco úplně jiného. A v podstatě, tak jak Vladimír říká, zanikne naprosto jakákoliv opozice a už se nikdy z toho systému, do kterého nás zatahují, nebudeme mít šanci dostat. Takže to jen na závěr první části vysílání. Nám se teď přiblížila 20. hodina, Vladimíre, takže si dáme 15-minutovou přestávku a já se budu těšit ve 8:45 opět s tebou i s posluchači naslyšenou. Já taky. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při poslechu pořadu společného pořadu Studia Berlín a Studia Beta Svobodného rádia. A než dáme prostor vám pro vaše dotazy a telefonáty na čísle 608 065 958, tak chci znovu pozdravit Vladimíra na druhém konci. Vladimíre, dobrý večer ještě jednou. Ještě jednou dobrý večer, Zinku. A já bych... A vážení přátelé, posluchači také samozřejmě. Tak a já bych se jenom v krátkosti, ale opravdu velice stručně navázal na to, Vladimíre, o čem ty jsi hovořil v té první části, a to jsou ty demonstrace a vůbec ty, řekněme, protestní akce. Protože možná si na to vzpomeneš, my jsme se v jednom ze společných vysílání bavili o tom a ty jsi tam řekl, že pokud by blackout trval déle jak 3 dny, tak by samozřejmě došlo k rabování a prostě začalo by peklo. A měl jsi s tím naprostou pravdu, protože teď vlastně toto samé, tento argument, zaznívá i od německé spolkové vlády. Protože ty blackouty se zatím zdá, že jsou nevyhnutelné. A jsou nevyhnutelné z několika důvodů. Jeden důvod, ten prozradil již před několika týdny šéf německého E.ONu,
To jsou takzvané řízené blackouty, kdy E.ON bude muset vypínat elektřinu ve velkých městech na několik hodin až dní, aby nedošlo k přetížení sítě a podobně. A druhým takovým důvodem, to se právě diskutuje nyní, minimálně v médiích, je například to, že ta energie, která je tedy z větrníků a slunečníků, tak je nestálá energie, nestabilní a v podstatě se nedá žádným způsobem skladovat, špatně se reguluje, takže to by vedlo nebo povede taky k těm blackoutům. A mluvím o tom proto, a to je poslední věc, kterou chci říct, že již od loňského listopadu se německý Bundeswehr, tedy německá armáda, připravuje na to, aby mohla vnitrostátně zasahovat proti občanům, což podle stávající legislativy nesmí, proto se na to připravují i patřičné zákony. Takže to jen vlastně takové varování, nebo spíš taková poznámka k té situaci týkající se tedy těch protestů, že i v tomto směru ta situace bude čím dál tím těžší. Tak, Vladimíre, můžeš určitě? Tak já jsem nevycházel z nějakých tezí nebo prognóz. Já jsem vycházel ze skutečné události, která se před lety stala na pomezí Spojených států a Kanady, kde dosáhlo tam, ten blackout byl, trval 4 dny a 2 dny to ty obyvatelé vydrželi. Samozřejmě měli zásoby doma. A 3. den začaly vyložené nájezdy na rabování a násilnosti a hrozné věci se tam děly. A ještě jedna věc velmi důležitá, kterou si málo kdo uvědomuje, vážení přátelé. I voda, kterou vy otočíte kohoutek a teče, tak je závislá na elektřině. Ono to je dělané tak, že jsou čerpadla, která tahají ze zdroje vodu do těch koulí takových, do těch zásobníků a pak to teče samospádem. Pokud by byl k dispozici elektrický proud, tak se vyčerpá ten zásobník a je to bez vody. Umíte si, vážení přátelé, představit, jak by vypadaly činžáky ve velkých městech, na těch sídlištích, kdyby 3 dny netekla voda? Víte, kolik by potom bylo nemocí z těch nesplachovaných fekálií? To si nikdo nedovede představit. A to tam právě v té velké, teda v Kanadě a v Spojených státech nastalo. Takže tohle to je opravdu velmi vážná věc a my jsme tady byli, střední Evropa, především Německo, v loňském roce 2 vteřiny před tím poměrně velkým blackoutem, právě který vznikl při přepětí elektrické energie vyráběné v Německu u Baltského moře z těch větrníků. Protože tam vzniknul přetlak i při přepětí a tím přepětím by došlo k blackoutu. Tehdy to na poslední chvíli zachránila česká energetická společnost společně s Rakouskem, kteří operativně, protože to je propojené všechno, operativně vypnuli elektřinu z elektráren, českých elektráren a pustili do té sítě naší ten přetlak té energie z těch větrníků z Německa. Udělali něco podobného i Rakušani, když odpojili všechny hydroelektrárny. No a kdyby se to nestalo, tak by to vyhořelo a byl by tady blackout jak rom. Tak dobře. 608-065-958 je číslo, na které můžete posílat svoje SMS, dotazy a volat. A já teda přejdu hned k prvním zprávám, co nám přišly. Zdravím, pánové, a jako každý večer je mi příjemné poslouchat zpřízněné duše.
Děkuji, rebelka z Havrů. Tak to jsme dostali takovouhle pochvalnou zprávu a já hned přijdu k dotazu. Dobrý večer vám a posluchačům. Otázka k bezhotovostní platbě. Připravovalo se na to už ANO s Babišem při zavedení EET? Děkuji, Mirek Vaněk. Tak já nevím, jestli Babiš se na tohle to připravoval v rámci EET. Já nevím, Vladimíre, jestli ty o tom máš nějaký poznatky. Babiš EET zavedl z naprosto jiného důvodu. On okopíroval zavedení toho EET z Chorvatska, které to zavedlo jako jedno z prvních evropských zemí právě kvůli tomu, aby tamnější největší producenti potravin měli naprosto přesný přehled, v jakém regionu, jaká komodita se prodává a podle toho to v podstatě potom distribuovali. Jako vedlejší produkt by bylo to lepší výběr daní. Ono v tom Chorvatsku to po roce zrušili. A nic jiného tady Babišovi o to nešlo, než o to, aby zmapoval trh s potravinami jako nejvýznamnější potravinový v podstatě magnát. A bylo to de facto šmírování jenom lidí. A takže ono se to nevyplatilo ani především daňově, protože se zjistilo, že náklady na to kontrolování těch EET do dokladů bylo, museli přijmout mnoho úředníků, tak bylo to dražší než ten zisk, takže de facto to EET za Babiše vykazovalo menší daňové zisky pro stát než před tím zavedením toho EET. A co je zinku nejzajímavější, já jsem se potom pídil po zrušení EET, tak jsem se strašlivě moc pídil o nějaké informaci, co se stalo zhruba s těmi 40 tisíci úředníky placenými z našich peněz ze státního rozpočtu, kteří dělali právě to EET. A já jsem se nikde nedočetl o tom, že by některý ten berňák pracovníky ponížil svůj základní stav. Takže ti se přijali kvůli EET a samozřejmě se pro ně vymýšlí další a další práce, aby tam mohli zůstat. Takže my jdeme k dalšímu dotazu. Dobrý večer. Prý v Německu a Polsku došlo k velkému úhynu ryb na Odře. Myslíte, že byla nehoda nebo plán globalistů? Tak já si dovolím odpovědět jako první. Tohleto se právě, aspoň podle oficiálních německých médií, zjišťuje. Samozřejmě Němci jsou z toho, jak se říká, úplně na mrtvici, protože jim to tam z toho Polska přeteklo do Německa. Ale jestli to byl úmysl nebo nehoda, tak to je prostě předmětem vyšetřování. Já nevím, jestli tohleto byl nějaký něčí plán, ale já si spíš myslím, že tam šlo buď o nehodu nebo o nedbalost. Já jsem četl výsledek našeho zkoumání českého a ty ryby, které tam to zabilo, je jich strašně moc a bude to trvat desetiletí, než se tam ten život obnoví, způsobil únik rtuti. Mm-hmm. A jak známo, rtuť je velice agresivní prvek, který je těžký, takže on se potom bude dostávat i do spodních vod a o to je to nebezpečnější. Takže podle mého názoru to bylo šlendrianství anebo některá firma, že se zjišťuje, která firma s tím pracuje, s tím tortí ve velkém, anebo to byla nehoda. Oficiálně zatím vím jenom to, že to úbrtí nebo to vyrybnění, odrybnění té Odry pochází z Polska. Mm-hmm. Tam je ta příčina v Polsku a bylo to rtutí. Mm-hmm. Dobře. Jinak já občas jezdím
přes Frankfurt nad Odrou do Polska, takže můžu říct, že ta Odra je jinak krásně čistá řeka, jo? Takže jenom tedy pro upřesnění. Tak, a máme tady další dotaz, nebo zprávu. Hezký večer, pánové, jedna perlička. Zelený pošahanec Winfried Karečman, předseda zelených v Německu, prohlásil, že není potřeba se sprchovat, že stačí použít mokrou hadřičku. Co na toto už říct? Dědek vypadá na 106 let, tak má asi nějaký Bidenův syndrom. Držme se všichni a volte SPD. Petr Rousínov. Tak, chceš to, Vladimíre, okomentovat? Já bych jenom řekl, jestli ten pán, já ho taky viděl, taky jsem to četl, a viděl jsem i fotografii, tak mě je líto, jestli to provozuje, že se utírá jenom namočeným hadříkem, tak je mi líto všech, kteří musí být v jeho okolí. Tak a já teda přejdu na další zprávu. Nevím, ale o zrušení hotovosti stále ještě pochybuji. Při stavu světové kriminality to půjde asi stuha. Nesnadno by se s tím asi smířili asi prodejci drog, hazard, kněžky lásky a tak dále. Ale v tomto zpytomnělém světě je možné už vše. Držte se, Marian K. Severní Morava. Tak, Vladimíre, jestli na to chceš reagovat. Já jsem přesvědčen o jedné věci. Mariane, zdravím. Nejpružnější a nejflexibilnější jsou vždycky ty zločinecké organizace. Zatímco u státních organizací to trvá vždycky velmi, velmi dlouho, tak ty zločinci jsou o řadu kroků napřed. Ta spravedlnost, to stíhání, ta vždycky jenom dobíhá, je to pozdější. Já jsem přesvědčen o jedné věci. Pokud by se opravdu podařilo novému světovému řádu zotročit lidstvo světa tím, že by se globálně, ale opakuji globálně, zavedl pouze digitální měna, první, kdo by toho dokázal využívat, by byly právě ty drogové kartely a různé gengy a zločinci. Ten organizovaný zločin. Byl by první, protože on totiž má neskutečné peníze, takže si může najímat mnohem lepší a výkonnější vědce, nežli to dělá státní správa jakéhokoliv státu na světě. Já s tebou, Vladimíre, naprosto souhlasím. Máme tady telefon, takže já ho přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, pane Chytra, zdravím vás i váženého pana Kapala. Tady je Aleksandr Kubíček, Holešova. Já bych chtěl jenom třeba ohledně těch bezhotovostních plateb, jak oni jsou zavízt, jo, aby nebyly žádné ty peníze hotovostní. Tak já jsem si tak říkal, že oni vůbec neuvědomujou, že že byly nějaké směnné obchody, že lidi měli nějaké ty komodity základní, jo, a směňovali si mezi sebou. Takže a kdyby to tohle si udělali, tak si myslím, že hodně lidí, jo, by začalo zase takhle mezi sebou obchodovat, jo. Například třeba já budu mít krávu, z ní budu mít mlíko a takové věci, někdo bude mít třeba slivku, jo, a budou si směňovat třeba já ti dám mlíko, ty mi dáš kolik vajíček, že? A takhle z lidí si v pohodě budou moc zmiňovat nějaké ty jídla, když to tak vezmu. Ale on, na tím asi oni vůbec jako nepřemýšlijou. Že lidi si vždycky ve všem umějí nějak poradit. Když tak vezmu. Dobře. Tak jo, díky moc za zavolání a my se k tomu vyjádříme. Taky naslyšenou. Můžu? Můžeš, Vladimíre, určitě. Tomu výměnému obchodu se říká barterový obchod. A byl to původně vůbec lidstvo začalo obchodovat mezi sebou tímto barterem. Samozřejmě ti lidé z toho nového světového řádu, což jsou podle mého názoru ty nejvyšší bankéři, Rothschildové, Rockefellerové, Dupontové, Morganové, tak ti si s tím barterem samozřejmě počítají. A dokonce jsem četl takovou studii,
vyšlo to ze Švédska, protože Švédsko je, co se týče toho bezhotovostního placení, tak je jakoby zkušebním kamenem Evropské unie. Ve Švédsku už se dokonce implantují mezi ukazováček a palec, do toho je kožní řasy takové, čipy, které fungují jako i platební karty a tak dále. Takže oni spočítali, že pokud by ten barter se rozjel, tak to bude zanedbatelné procento z jednoho prostého důvodu. Protože ti lidé, kteří by ten barter provozovali, tak by ti, kdo hlídají ty karty a vědí o každém jejím kroku, to věděli. A zamezili by jim, prosím pěkně, možnosti jakékoliv dopravy. Ti lidé by tam museli jezdit s nějakým oslíkem nebo s koněm, trakařem na kole, protože by nedostali ani jeden litr pohonných hmot, pokud by se chtěli pokoušet o tenhle ten výměný obchod. To se může v podstatě používat někde ve vesnicích, ale věřte tomu, že vymývači mozků vědí jak na to. Takže jsem přesvědčen, stejně jako to je u nás tady, že by se brzy našli lidi, jako to máme na Facebooku, který by začali udávat, že tadyhle Franta Opršálek prodává svoje vajíčka výměnou za maso od krávy nějaké. No, takže podle té studie to je zanedbatelné procento, které by se v podstatě velmi dobře dalo ohlídat. Vladimíre, dobře, že hovoříš o té dopravě nebo o mobilitě, protože já jsem zaslechl, ale to není jako naprosto ověřená informace, takže to berme trošičku s rezervou, nicméně je závažná, že v podstatě v rámci těch šetření teďkon na tu zimu, šetření energií a surovinami, tak v Německu by měli dokonce, nebo mají takový nápad, že budou hlídat, kolik lidí si nakoupí, kolik pohodných hmot, a že prostě těm lidem nepovolí nakoupit si víc jak přes určenou nebo určitou hranici. A prej by to mohl, jeden ze způsobů, jak by tohleto mohli pohlídat, tak by ten způsob byl takový, že například výpisem z účtu bankovního, kolik si, kolik prostě zaplatili za pohonné hmoty v daném rozmezí časovým na benzínových pumpách, čerpacích stanicích a podobně. Ale jak říkám, toto je ne úplně ověřený, ale prý se o tom na vládě nebo na Bundestagu diskutuje. Takže já jsem něco podobného četl i v České republice, že při, protože samozřejmě zatím, já nevím, jestli do, nám teče ze Slovenska z ropovém družba, který jsme mimochodem stavěli jako Československo ze 60% my, tak a za to jsme měli tu levnou ropu, nebo naftu, no a ropu, a ta se tady potom dělala ve Slovnaftu a v Kralupech z toho dělala nafta benzín, tak jsem dokonce slyšel, že se uvažuje o lístkovém systému, jako to bylo za okupace. Za protektorátu. Německo je jako okupace. A dokonce tam padaly taková nesmyslná čísla, dokonce, že by snad měl člověk právo na 5 litrů na jedno vozidlo za týden. Jo, to znamená zhruba na 80 kilometrů. Jo, co se týče nafty, no tak za, na 100 kilometrů za týden. A tadyhle tím limitem těch 5 litrů by lidé měli být v podstatě obsloužení s těmi nákupy tam, kde musí za těma nákupama z těch vesnic jezdit někam do blízkého města. Je to něco nepředstavitelného, a vzhledem k tomu, že celá ta šílená elektrifikace automobilového průmyslu není nic jiného, nežli snaha o
zrušení jakékoliv mobility evropského občanstva, protože my tady máme do roku asi 35 úplně skončit s spalovacími motory, tak to je jenom v Evropě, nikde jinde ve světě se tohleto nečeká a nedělá. Oni sice dělají ty elektromobily, ale nepočítají s tím, že by to ovládlo. Takže otázky lidí, kde teda se veme tolik proudu na ty elektromobily, vážení, nebude potřeba. Kdo z vás bude mít 2,5 milionu, 3 miliony na elektromobil, protože takhle se budou pohybovat ceny. Já na to mít nebudu. Je to přesně tak. Tak, máme tady další telefonát, takže dobrý večer, vítejte ve vysílání. Haló. A dobrý večer, jste ve vysílání. Dobrý večer, prosím vás pěkně, se tady u telefonu Sajdlová Ústí nad Labem. Prosím vás pěkně, já bych se chtěla zeptat, mně leží v hlavě ta digitální měna. Tak jsou lidi, kteří si spoří na důchod, jsou lidi, kteří berou důchod a jsou lidi, kteří si třeba, já nevím, z toho důchodu nějaký peníze vyberou a mají je doma. Jak by to v tom případě, kdyby byla digitální měna, bylo s těma důchodama a bylo s tím, když si spoří lidi na důchod? To by se všechno zrušilo. Děkuji za odpověď. Nashledanou. Děkujeme za zavolání. Naslyšenou. Tak, Vladimíre, chceš na to odpovědět? Samozřejmě. Je to velice jednoduché. Pokud by bylo uzákoněna digitální měna, tak jenom upozorňuji, že tady už rok předtím, než 1.7. roku 2022 skončily platnosti bankovky, které byly vydané do roku 2009 od 100 koruny do 2000, tak stejně tak a navíc další rok si je můžete na jakékoliv bance vyměnit v jedna ku jedné a další potom už by se muselo dělat České národní bance, tak stejně tak by lidé měli možnost si vložit peníze v hotovosti na svůj účet, bylo by trvalo by to zase zhruba rok, dva, a pak by z něho čerpali. Veškeré účty, teda veškeré důchody, které by lidé dostávali, tak by šly přes účet. To znamená, že by všichni museli mít zřízený účet. Já už beru dost dlouho důchod a chodí mi taky na účet, právě proto, že to je i pohodlnější. Ale a takže ty, co si spoří na důchod a mají teďka, já nevím, nějaký vkladní knížky a všechno, to by bylo všechno převedeno na tu digitální formu, takže nikdo by o nic nepřišel, přišel by pouze o svobodu, že by nemusel se prokazovat, kde byl, co kupoval a za kolik. Tou kartou. Vlastně to koresponduje naprosto s tím, co se děje v té Austrálii. Tam totiž přesně v rámci toho jednoletého projektu, tak tam jsou ty pravidla nastavené tak, že se to, že se vlastně ta hotovost převádí na tu digitální měnu, ať už jde o naspořený peníze, peníze na účtech a podobně. Tak, já vezmu další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je Akinová z Moravy, můžu mluvit? Dobrý večer, určitě můžete. Tak já vás zdravím, děkuju vám za pořad, jak vám, pane Chytro, tak panu Kapálovi. A já teda mám takový dotaz, který možná asi nesouvisí jako s tím tématem rozličí blackouty a tak, ale souvisí teda s tím novým světovým řádem a s tím vlastně, že nás tady budou chtít omezovat na právech a v podstatě jsem se chtěla zeptat, jestli jste slyšeli o případu, já jsem na tom četla na internetu, nevím teda, jestli je to pravda, ale četla jsem to na internetu, že Evropská komise vyzvala Slovensko, aby zmrazili účty jednomu slovenskému občanovi jen za to, že sympatizuje s Ruskem a je člen nočních vlků. A že se to skutečně stalo, že mu prý zmrazili majetek, sebrali auta a ještě, že mu zakázali, že se nesmí zdržovat na území EU, což je celkem jakoby cestnej, když je občan Slovenska, tudíž občan EU. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli jste o tomto slyšeli. A potom ještě jenom taková jedna informace, že jak jste mluvili o tom, že nám třeba chtějí zavíst tu daň z majetku jako z nemovitosti,
tak je škoda, že ho nemáme soudy jako v Anglii, protože kdysi se o to snažili zavít daň z majetku Margaret Thatcherová a lidé tehdy to odmítli v Británii platit a dali to k soudu a vyhráli, že to ten soud se skutečně jako jim nařídil, že žádná daň z majetku podle toho, co ti lidé vlastní. Takže vlastně měli ti chudí, kteří třeba zdědili dům, platit stejně jako lidi, co vydělávají hodně a koupili si dům. Takže to tam jako zrušili. No. Mm-hmm. Tak jenom takovou informaci a tady ten jeden dotaz a jinak budu poslouchat z rádia, ať nezdržu a přeju pěkný večer a děkuji za pořad. Ano? Tak děkujeme za zavolání, díky. Tak děkuji, naslanou. Naslyšenou. Tak, Vladimír. Tak ano, je to občan České Slovenské republiky a Evropská komise mu v podstatě zmrazila veškerý jeho majetek a nařídila to podle nějakého platného evropského výnosu i Slovensku, teda, takže oni mu to zmrazili a akorát jediná výjimka je v tom, jak říkala paní, že mu zakázali pobyt na území Evropské unie. On nesmí vyjet do žádné země Evropské unie, kromě Slovenska. To znamená, on je na Slovensku jako ve vězení. Ani do České republiky nesmí věc. A je to přesně tak, byl to nějaký vedoucí slovenských nočních vlků, který se nepokrytě říkal pravdu o tom, co se dělo na Donbase a říkal pravdu o tom, co se děje na Ukrajině a ta pravda zkrátka Evropské unii vadila. A co se týče toho druhého dotazu, tak v České republice už daň z nemovitostí platíme, paní posluchačko. Platíme ho obcím, ve kterých ta nemovitost je. Je to jeden z příjmů, daň z nemovitostí je jeden z příjmů obecních rozpočtů. Ty daně z příjmu jsou dneska počítány podle tabulek. To znamená, že člověk, který vlastní přízemní domek, dneska se tomu moderně říká bungalovy, tak ten platí menší daně než ten, který má stejný rozměr obytné plochy, ale rozložené do prvního patra, tak ten platí potom víc, protože se to platí za patra. A když má někdo menší domek, ale dvoupatrový, tak platí ještě víc. Ale jsou to všechno směšné částky. Ono to už bylo zdražené několikrát, ale ty částky se dají i pro ty důchodce uplatit. I důchodci jsou schopni daň z nemovitosti z těch baráčků, které jsou mnohdy staré třeba i 100 let, tak jsou schopni to zaplatit. Další věc, kterou jsme tady nehovořili a kterou Zdeněk nakousl, tak tady se začalo uvažovat o dani z vody. Mm-hmm. My platíme velmi, velmi draho francouzské Veolii, ale i dalším firmám za vodu. Je to podvod jako hrom, protože Veolie si koupila jenom tu vodu, nekoupila zdroje té vody, nekoupila ty trubky, nedělá vůbec žádnou údržbu, jenom kasíruje do zisky z té vody a neustále zdražuje, protože se neustále spotřeba vody znižuje. Z toho jsou výjimuty nemovitosti rodinné domky, které vlastní studny. Studny, které byly vyrobeny, mám dojem do roku 58, tak nějak, tak jsou omilostněny z registrace a nejsou spoplatněny. Ale nové studny, které si lidi dělali třeba po roce 60, tak, nebo 70, já teď si nejsem jistý přesně s tím datem, tak ty už musí být registrovány. Každý člověk, a bylo to všude ve městech a na všech obcích, to musel přiznat, tuto studnu, a platí z ní poplatky. A teď, v době toho sucha, tak mimochodem to sucho je tady způsobeno úmyslně těmi větrníky na Baltském moři, protože, a to už je i vědecký názor,
ty deštivé mraky se nás zvednou a pak padají všude jinde ne u nás. Takže se dokonce počítá s tím, že na střední Evropě bude takzvaná Bochsara, to znamená bohemská česká Sahara. Čet jsem to už někde v nějakém vědeckém časopise. Takže jak daně z nemovitostí, tak i daně ze studní už tady máme v běhu a platí se. Mm-hmm. Dobře, já přejdu, nebo než přejdu k dalším zprávám, tak já jenom připomenu to, co se dělo v Kanadě, když byly protesty proti té covidové politice tamní, tak tam samozřejmě nejenom těm protestujícím, ale i jejím sympatizantům, a to ve velkém, byly samozřejmě blokovány účty, byl jim blokován přístup k penězům a byli v podstatě i zavíráni a hnáni před soudy a tak dále. Takže tenhle ten systém prostě takovýmto způsobem funguje a pojede jim dál. Tak a protože jsme tu měli několik telefonátů za sebou, tak přejdu k těm zprávám. Já bych s tím kusy dovolíš. Určitě. Mě tady poslala SMSku Soňa, takže já ji jenom přečtu. Ano. O výši daně z nemovitostí si lidé rozhodnou sami v komunálních volbách. Jděte volit moudré politiky, kteří vás neoškubou, píše Soňa Zikundová. A já na to, prosím vás, nevolejte na moje číslo, protože nejsem připojen. Takže se volat nedá. Takže má naprostou pravdu Soňa, protože já jsem byl v komunální politice strašně dlouho a vím, že se nám podařilo daně z nemovitostí držet na poměrně nízké úrovni. Ale jakmile tam přijdou a budou ti, kteří to prosazují, tak se nedoplatíte. Tak. Je to na vás, na lidech. Přesně tak. Tak, já jdu na tu další zprávu. Zdravím vás, pánové, když tak poslouchám váš pořad, tak si myslím, že za chvilku bude další obrovská migrační vlna, ale bude ji asi řešit Asie. V Evropě zůstanou jen blázni. Aleš Maurer. No tak já si myslím, že ještě času na takovýhle úvahy je dost, protože minimálně v tom Německu opravdu to začíná ve společnosti vřít, takže kdo ví, co se ještě udá a uděje. Vladimíre, jestli na to chceš reagovat? Ano. Mm-hmm. Já bych neřekl, že bude čelit Asie, depak. V Asii tam zaprvé nemají rádi migranty, například takové Japonsko, to vůbec migranty nebere. Tam není, tam jsou tři slovy ve 120 milionovém Japonsku, jsou tři migranti z muslimských zemí. Tři. Takže oni neberou ani Evropany. Neberou. Já se domnívám, že stejně jako Švédsko, které je největším migračním státem z Evropské unie a ze Evropy jako kontinentu, tak za rok 2021 už odešlo přes 30 tisíc rodilých Švédů před tím, co se tam děje, do Jižní Ameriky. A nechodějí do Argentiny, do Brazílie, do velkých zemí, ne. Hodně často žádají o občanství Paraguay. Mm-hmm. Takže já si myslím, že ten kontinent, který bude nejvíce, řekl bych, obtěžován migrací z Evropy, bude právě Jižní Amerika. Je to tak, já mám zkušenosti stejné, ale vím, že například bohatí lidé nebo bohatší, tak ty si zase zvolili Uruguay, protože takže tam se na tom shodneme. Tak, dobrý večer, vážení pánové. Pořád si ještě myslím, že vaše rádio poslouchá menší část obyvatelstva. Je mi to líto, dá se ještě něco dělat? Velmi děkuji za vaši práci, Emma. Tak, Vladimíre, tohle je otázka
na tebe v první řadě, si myslím. Ani Emo, jsou pořady Svobodného rádia, které mají 400 tisíc slednutí. A to na takové internetové rádio je docela ohromující číslo. Ne na všechny, ale některé pořady jsou opravdu takhle hodně sledované. Je to všechno na vás. My děláme všechno proto, abychom do toho povědomí lidí pronikli. Elektronicky se propsazujeme a propagujeme kdekoliv můžeme. Martin to sdílí na Facebooku, na Telegramu, na YouTube, všude možně. Ale, paní Emo, je to na vás, na našich posluchačích. Pokud nás poslouchá nějaký pořad třeba 5000 lidí, tak podle statistických zjištěných faktů každý člověk má 50 známých. To je takový průměr. Když by 5000 lidí řeklo o Svobodném rádiu 50 lidem, tak je to strašná spousta lidí, 25 tisíc lidí. A z těch 25 tisíc lidí třeba 23 tisíc lidí na to nebude reflektovat. Ale 2 tisíce ano. A takhle se je nutno, aby se šířilo vysílání Svobodného rádia. To je asi všechno. Jinak podle statistiky už poslouchá alternativní média a čte 27% českého obyvatelstva, jak se přiznali ty lidé při tom zkoumání těch mediálních agentur. A teď tam ještě záleží na tom, že je spousta lidí, kteří poslouchají nebo čtou alternativu a nechtějí se přiznat, protože se bojí o práci. Mm-hmm. Jinak v Německu je ten trend v podstatě podobný. Tam se taktéž začínají lidé přesouvat od toho mainstreamu i k té alternativě. Takže ale je to logický, protože to vyplývá z toho katastrofálního stavu, do kterého se ženeme. Tak a další zpráva. Dobrý večer, pánové. Slyšel jsem, že premiér Fiala v rámci úsporných opatření nařídil snížit bod varu vody ze 100 na 80 stupňů. Myslíte, že mu to projde? Zdraví Karel z Prahy. Já si teda myslím, že to byla spíš taková recese na Fialu udělaná. Takže byla to Vladimíra recese určitě. No samozřejmě, protože ona ve 80 stupních se nevaří. Jo? To je recese. Ale byl to jenom názorná ukázka debility téhleté vlády. Mm-hmm. A pana Pěra. Nedá se jinak. Je to dobrý fór. Mm-hmm. Je to, ono těch fórů teďkon lítá hlavně na Pekarovou, po těch sociálních sítích hodně, hlavně ty její svetry, takže tam je to jasný. A ještě paní Eva z Ústí se ptá, prosím, co budou při vypnutí elektřiny dělat diabetici? Tak co budou dělat? No. Já nevím, co mají diabetici společného s elektřinou. Co já vím, tak ty pumpy, které občas mají ty diabetici, těžší diabetici, co mají na těle, tak ty nejsou závislé na elektrice, já nevím. Tak to nevím na co. Píchají si injekce inzulínu, na to elektriku taky nepomůžou, mají ty pišky, takový to, co se tam přiloží a ono se tam píchne, tak nevím já. Mám cukrovku, teda zvýšený cukr díky vysokému věku, což je takzvaná stařecká cukrovka, a beru na to jenom prášky bez jakékoliv diety, takže já nevím, jestli máte na mysli, že diabetici, ty těžší diabetici, musí jíst speciální jídlo, takže si to neuvaří, nebo já nevím. Nevím, nemůžu posloužit, nevím. Tak, já v tomhle tom taky nemůžu posloužit, protože ono samozřejmě, pokud se vypne elektřina, tak se to dotkne v podstatě úplně všech. Tam nemůžeme zmínit třeba i nemocnice, záchranné složky,
prostě úplně všechno. Tam jako tam každá rada drahá. Spousta lidí, co já vím, tak si nějakým způsobem zdroje elektřiny náhradní pořizují sami a kdyby došlo k výpadkům, nicméně pro určitý skupiny lidí nebo pro jednotlivce, co jak poradit, tak to je dneska těžko. Tak, máme tady ještě jeden telefonní hovor, tak já ho vezmu. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Zdravím, Bohdane. Nejsynchronnější dílo duo na Spotify Radio. A chtěl jsem se zeptat, protože dneska nám tady přišla Bohuška a 20 minut úplně padlo a pak nešlo internet, takže poslední 20 minut poslouchám. A jestli jste o tom mluvili, jsem chtěl se zeptat, jestli pak ty noslehárny pro ty staré lidi v Německu už se realizují, nebo to ještě zatím se o tom jen tak nemluví. Tak to jsem chtěl zeptat, určitě byl skvělý pořád, budu si to poslouchat z archivu a teď se krásně a samozřejmě všem daří. Třeba skvělý. A i pan Kapala, a i synku. A staranou. Díky, naslyšenou, Bohdane. Tak já na to odpovím rychle. Zatím je to pouze, řekněme, na papíře, nebo pouze se o tom diskutuje. Nikde se žádný zatím články nebo fotografie těch místností velkokapacitních neobjevily. Ale jenom dodám panu Bohdanovi, že se nejedná jenom o staré lidi, ale o veškerou populaci Německa. Ano. Nebo Berlína. Je to myšlený úplně pro všechny. Tak, Vladimíre, nám se čas vysílání naplnil, takže já ti dám ještě poslední slovo, jestli chceš něco posluchačům říct nebo vzkázat. A... Jediné to, co budu teďka opakovat do 23. září, velmi často. Vážení, neudělejme stejnou chybu, jako jsme udělali v loni v říjnu. Protože pokud se nám nepodaří eliminovat tu pětikolku z toho nejnižšího, teda komunálního prostředí, tak není síly na této zemi, tedy v České republice, která by pětikolku vyhodila ze sedla. I kdyby se stokrát nenáviděli, tak budou držet basu, jenom aby mohli škodit, co mají za úkol, a aby mohli být ukorit. Jedině to, že by na ně útočili ti, kteří o ty koryta přijdou dole, tak by mohlo způsobit rozkol. Volme proto, prosím vás, velmi uvážlivě, ať tady na rozdíl od těch sněmovných voleb hlasy nepropadají, ale nebuďme stejné ovce, jako jsme byli v loni v říjnu. To jsem chtěl říct. Tak, na závěr. Dobře, Vladimíre, moc ti děkuju. Díky za dnešní skvělé vysílání a budu se těšit samozřejmě, doufám, že brzo na další. A přeju všecko dobré a i posluchačům přeju pěkný dobrý večer nebo spíš dobrou noc a s vámi, milí posluchači, se budu těšit ve středu u pravidelných zpráv opět naslyšenou. Takže pěknou dobrou noc. Dobrou noc.